Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa z hry Assassin, já jsem Ronald Kousum set a jdeme hrát. Tak, tady včera skončil Jonáš s jeho bratrancem, takže to asi divíte, proč nejsem na začátku jako vždycky. Takže tady skončila. Dívej, co to bylo? Že by do tebe vždůchod tvůj kamarád? Ty nešáhej na mě. Já tak mám jenom špinavý meč. Ty chceš? Jo, vám dám. Pin perlo. Perlo. Nebo trefil se, ale já jsem ti to odrazil. Ale do mě si. Dome sekery si možná tak trefil. Jinak tahle sekera není má, to není od asasína. A nebude mít tu sekeru, my budeme mít pěsti. Ty uvidíte, jak se to dělá s těma pěstmi. Oni mají meče a já je přeperu, i když mám pěsti. To je trapné, že? No, taky si myslím. Je, bubák. Šáj na mě. A ještě ten z vrchu tady skočí. Střelec tam je. Vidíte? Dívejte se. Takže 3-1 a já je sundám pěstma. Jo, ti už jsou doraženi. Aha. Jsem si říkal, proč tam tak leží. Že jako oni by se měli hýbat, když je zmáčím pěstma, ale tak... I on to viděl? Je, vedle. Tak ale, tady předvádíš. Tak, to byla pořádná nakladačka. On se hýbe. Chlapeček se hýbe. Kukuce. Je, pardon. Ne, promiňte, že mluvím sprostě, ale u těchhle vojacích se nedá nic říct jiného. Možná tak to, že jsou dobře. Co jako jiného, jim mám říct. Dobře, tabaky. Nebo ne, prostě já jsem až chytil až pak. Sem. No pojď, ne? Sraba. To byl asi on, že? Kterého jsem. Jo, byl to on. Nabijem si. Jo, to byl on. Jenom napiju. Jdem zase po žebříku nahoru. Tak to zase dolů. Kde jsou? Kde je ten voják? Není jde nahoře. Jo. Ne. Jo, to, že jsi spadl? To se ti to stalo? No nevím teda. Co je? Kde mají ten žebrý? Kámo, být tebou tak na nalezu. Já ti to říkal. Ten žebřík je vadný, kámo. Musíš už běhat. Já vím, že ty jsi to lustý, že musíš zhubnout. A ty kukota. Kdyby už duchom by spadlo dolů, tak by to byl úžasný pocit.
Kdybych ho jako teďka vzduchl, tak jsem už vzduchl a prostě... Já mám vlastně nabito v pušce, ale to není potřeba teďka. Máme to. Neřešeno. Takže kuriére, ty už nežiješ. Čau. Vezme tak ten kuriér. No? No. Bez tak mi něco ukradl ten kurýr potajně. Potajně. Tak. A teď si ukážeme můj druhou zbraň, protože tady je ty malé nože. Jo? Teď se koukejte, jak on to vysune z té ruky. Víte? To je jako takové nože. A je to fakt dobrý. Kam. Děkuju paní, že jste mě zachránila, ale váš manžel, předpokládám, že to byl manžel, takhle by se netahal ani, už je mrtvé. Je, že bychom si vzali malý mečík, to tady taky máme. Sekirku jsme si ukázali na začátku, ale to neznamená, že bychom ji dneska už neměli používat, jen to použít na ty vojáky, ten meč. Je pejsek, škoda, že se ho nemůže teďka pohladit. Nešaj ten nám. To taky není dobré triky. Moje trika. Pěkně jim dále. Kámo, to se za ní nepokusil mě zabít, no srak. Takže ještě si párkrát ukážem tady tyhle ty mečíky, ale koukám, že tady jde kapitán asi, ne? Ne. Kámo, už vy nemáte ani kapitána vepředu, já vás vůbec. Počkej, sorry. Pardon. Je. Kámo, co? Už zase. Está cobrando intereses. Vy tak se kouká na to, to bylo. Vy teď budete chodit vy za mnou. Tak pojďte. No, vy budete chodit za mnou. Co je? No takhle vy jste nahodný vojáci v tom akcentu. Jako vážně kapitán? Jako vážně se to muselo takhle zjevit? Kam, co s tou, proč si s tou bombou hraješ? To není pro tebe hračka. Prosím tě, ne to, co dělá? On mu chtěl asi tu bombu odrazit nějak, ne? Pojď kapitán, ne? Neď toho, chováš se jak malé mimino, proto jsem ti musel kopnout do koulí. No kámo, jako vážně z mě musel... Bože, jako vážně mě museli zahnat do takový uličky? Pojďme, vyřešeno. Tam byly ty slou. To je jako vážně. Vážně mě musí všichni střílet. Jo. Co jsi říkal, proč mě furt střílení? No ale tak. Odpověď je jedna, protože jsou... Je. To by tady nějak bouchla bombička. A kde je ten kapitán? Jo, nahoře. Kde se dostal? Jak se dostal nahoře? Není nahoře. A kde je ten kapitán? Teď se můžeme... Já už jdu dolů. Už jsem se uklidnil. Ne, na takovou hračku potřebujeme meče. Kapitáne, prosím tě, nech si to vysvětlit. No super, je. Tak, teď už si můžeme ukázat ty meče. Takže takhle to vypadá. Ježiš, to bylo těžké teďka. Ty mají tyž super věci, tady ti vojtí lustoprdi.
Vidíte, jak se pustí, jak to prase, co tu předtím běhalo, vidíte? Dívej se, oni si můžou rozumět. Ti dva si můžou rozumět, to hodím na to prase. Takže dívej se, prasátko, tady máš bratra. Dívejte, jak se, dívej, vidíte, už si dávají pusinku, no, vyser se mu na hlavu. Kam, co děláš? Co děláš? Počkejte. Takže musel jsem si vzít tabletku. Takže jdeme dál. To asi je za hračku. Oho. Dobré, nemusíme lozit po oknech a tak dále. Kam, já jsem tě viděl. Jako vážně? No to ale. Ježíš, on spadl na toho člověka, je. No nechtěl bych. Kámo, kde je? Kde je? Ten voják. Putu. Jako ten voják si ze mě dělá srandu nebo co? Ne v tom křáku, ne? Tak. Aha, on někde tady. Kde je ten voják? On nevidí tam. Bude nejspíš nahoře. Aha, on bude nahoře. Kde je? Víte na mapě toho vojáka? Bude někde. To je nějaký bublí ten voják. Nebo tady můžu. No. Víte. Je. No to je roztomile. Takový trosečník. Víte? Že to je moře? No to je moře, úplně jasné. Ježíš, to je roztomilé, jak tady sedí. Ne, prostě má židly na takové desce. Tady je tu další deska. Tak už víme, jak se zjevují ti trosečníci, ti piráti na té vodě. Mhm. Jo, jo. Pán si chtěl zahrát. Pardon, já jdu jenom nahoru. Ty tež se uklidni. Já si tady koupím striplerky nebo co to je, nevím. A kurveďte. I tady toho, ale jo? Jo, dívejte, už běží. No jako vážně mě musel vidět. Když jsem ještě nic neudělal a já jsem byl hodnej zatím. A oni už prostě dělali do vždycky se mnou. Víte meče, ukázali jsme si trackerů, pěstí a tak dále. Nějaké ty malé nožky, co se mu vytavili z ruky. Nevím, jestli mu někdo, nějaký voják, vrazil do ruky meče a pak je vždycky vytáhne něčím. Nevím, jestli má ovládat na to. No těžko ovládat. V této době ovládat ještě nebyl. No. Kamu. Tak jsem zabil ty nejtěžší, který má na lehkého kapitána. A říkám lehkého, to je hodně lehký, vidíte? Kamu, ale kapitáne, ty jsi nejhlavnější. Víš? Zaťukej si tady na vrátka a řekni, že chceš. Nevím, co chceš. Co je? Ten nic nemá? Ani ten? Má, má. Jako nedělejte tu blbosti, kluci. Co tu dělá? On vzal nějakou zem a pak se k němu přesunul. Teď to zkusím. Jo, nech. Ne, vy můžete ukrádat i lidi, koukejte. Počkejte. Okrém první toho. Půjdem tady zatím. Víte se, vy můžete okrádat lidi. Slušný. Tak já nechápu, co to je 14 ro, když se bere. To jsou vlastně nějaké peníze, ale nechápu, co to je to ro. Vlastně asi nějaké erka, tak ale je to možné. Čau, psisko. Já chci ještě jednou, on je krásný. Čau, dívejte. Ještě jednou.
Nevím, jak mě má rád. A, už zývá. On bude vyjet za mnou, ne? No. Bude za mnou. A neštvěte mě. Kuku. O čem si to tady povídá? To je obov. Ježíš, já. Pomoc! Ach, jak to tak. Kamo, to není tvoje země. To ne, ty tu nežiješ. Kamo. No, to bylo hodně rychle. No, kamo. Hej, kamo. Tak kdyby si slet. Kdyby on se furt tak bojí, ne? A on, tak jdeš si povídat? To bylo dobré, jak jsem ho bavnul. To bylo dobrý. Kde je? Tak to už já už se těším, že tam na někoho skočím a teď... Jo. No nechtěl bych. Ale asi si mě schovej. Ježiš, počkej. Promiň, co zvonil mi telefon, tak... Tak dám hrát. Co neseš tu těžkou bednu? Řekni vojákům, ať to nesu, nemají co na práci, jenom chodí a čmí. Hej, vemte mu tu bednu. Tak ale, vy jste ale nahovno vojáci. Říkáte tady lidem, ať něco nosí a sami jste neschopní, protože ho nenosíte sami. Jako, sílu máte, ty jsi nic neviděl, že jo, no, kam ho, třelec? Ty jsi, kam má pušku, že jo, máš nežima. Ale on se netrefí. Bo! Jak se máš? Prosím, ať mi tady zůstane ta puška. Jo, dobrý, puška zůstala. Hodná puška. A jako, to si ze mě dělá srandu, ten voják. Kde jako je? To vám mi spadla moje puška. To je moje osobní puška, ty hajzle. Ha, on mě zhodil. No ty si kraj. Ba. Ha? Mě zhodil dolů. A ty nic neviděl. Jo, nepřijel za Skalblast, tam jdem. Je tam méně bojáku než v tomhle tam. Než tady v téhle části to nepovážně. A kudy se tam jde vlastně? Mně přijde, že tu je nějak míň vojáků asi, že tady je to nějaké novější, nebo není? Tak, potichou. Takovej vrabčák. O se nestýš. Ale tak oni jsou lajcí, tohle ti vojec. Tenhle už, ten taky. Ty, já na tebe. Debil. Čelil si svojeho, se neumí koukat. Koho střílit. Vidím já, jak asi udělám lidský štít, tak on je rád, že zabije svého otroka. Ne. Jsem říkal, že tě nechcu. Ba. Je po něm? Jo, trefil jsem se úplně přesně. Nabijem si pro jistotu. Tam není žádný voják na tom. Jo, je. Je, už jde vidět. Já bych mu něco střelil. Překvapení bych mu střelil. Doufám, že to půjde. Tady.
nějaká dobrá šipka. Kámo, vážně si musel odejít tady z toho. Já tady nemůžu ničit, to já určitě nedokážu, ale kdybych se schoval tu do toho křáku, tak mě viděl jenom on. Ba, a teď se koukejte. Střelec je nasraný. Ty, on malem spadne. Takže on se nedo... No. Jo, už tam zajímala zajímavé bytka. A, bez toho. Proč zase odleze dolů, je normální? No, leze nahoru a zaleží se dolů, jako takhle cvičí ti vlastně. Jo, on umřel, aha. Na něho zapískal a on zatím on umřel. Běž, vojáku, a prosím, zůstaňte na svůj tu pítku. Zhoď ho. No, kámo, tak ale, co to bylo, jsi normální. On mě zhodil. Ten mu dobře dal teďka. Ale viděli jste, jak to vojáka zhodil, co to bylo. Takový zloun. OK, jsme to tu skoro vyčistili už. Tak, lehněte si na sebe, řekněte si, že se milujete. Jo, tak! Aha, už to chápu. On je tady ještě jiný fot, protože... Proč se kouří? Teďka nevím, co se děje. Slyšel něco podezřelého? Bob! Lucerna ti zase. Asi vítr, ne? Ty jsi z toho všiml, jak jsem mohl vidět. Ale tak je to možný, že jo. Bez tak něco jenom slyšel. Nic neviděl. Jo, přecet na budu slušný. No, pojď sem. No. Je to, že ti vojáci mu dovolí skákat po těch domech a mě ne. Jako ti vojáci jsou nespravedlivý. Čau. A ten jako, kde je ten voják? On jako spadl? Říkám, on spadl? Ježíš, já jsem ho zhodil. No. Ale jak prostě ten střelec zhodil toho vojáka, tak to bylo hnusné. Takový ošklivý. Pozor, padá voják! Když to na někoho spadlo, tak já vás varoval. No přes zeď, skočáno. Počkej, já chci též tu lucernu, nechci taky. Hej, půjč mi tu lucernu. Ty jsi zlý, vojáka, tě kašlu. Dívej to. Kámo, co dělá? Chceš tu vojáka? Tak si ho vem, ale chci prachy za to. Nedáš? Tak nedáš. Tam se mi teďka ne. No tak dobré. Tak ty mě budeš vyjadovat.
kašlu. No a utíkám. Utíkám se schov. Počkej, střelíme jim tam tu šípku. Já bych to střelila tam těm vojákům, ale oni to nám to může teďka střelit. Kopla, kámo, ty se stůj jak jako žije. A mě nepadej dolů. Ještě by si mě měl vším. Kdyby něco já jsem nic neudělal. A do bože vstavu. Ne? Nedívejte. Tak to jsou dvě ty prasata. Koupi to. Dívejte. Je to kapitán. Kdyby tu byla nějaká sniperka, byste chtěl na to podívat. Ne, ty štuj. Dělej mu. Liskněte mu. Bum. Zas. Dobře si pomáhají. Tak. Prasata proti sobě a kapitán ještě k tomu. Už neházejí bomby? No. Pozor, kapitane! Doufám, že se zvedne. Kapitane, utíkej, utíkej! Proč mu nepomáhá to prasovému kapitánovi? Je karkulka sem léze. Ty mě jako viděl já, tak jsem tady jako šmíroval. No a prase sem nepoleze, nebo co? Chceš, aby sem lezl prase? Jenom nechce, no. Bum. Jo, prase sem leze. Kau. Kdo dřív střelí, jo? Budeme si hrát, kdo dřív střelí. Já jsem střelil první, jsem viděl. Tam nejsem, já jsem tady. Ach, jak on to mohl vědět? Kde je ten kapitán? Jsem ho zhodil. Já chci kapitána. Já ho potřebuji. No. Jo, tady je. Jsem si říkal, kde je, ale on nespal. Jo, kapitán, já se ti podívám na meč, jo? Ty zatím běž pryč. Ukaž, co to má za materiál? No stejně jak ti vojáci, já znám, že je takový silný. Loď odplouva. Co to bylo? Takové červené to tu bylo, ne? Nebo mám halucinace? Kde máme vlastně loď? Je. To byl ten tvůj kamoš.
kapitáne, promiň. Pak mi to promiň. Ale musím udělat jednu ošklivou věc. Ano, chci to zapalit. Společně s jeho vojákem. Ta ruka, ne? Co to dělá s tou rukou? Je on normální? Pomocte mi! Pomocte mi! No, tak to je nepěkně překroucený. No, to si dělám zelený lidem. Je, jak dlouho natačíme? 30 minut? Už? Si děláte srandu. Jako vážně, už 30 minut? No ty vole. Už 31, ty. Jak to? Mně to přijde jako nějak 20 jako a ono už je to 30 minut natačíme. Tak, já doufám, že se vám video líbilo. Jestli ho tak dejte like nebo odběr. A uvidíme se u dalšího videa a čau. Čau, čau. Pokud je od tohohle, od někoho první video, tak já doufám, že se vám video líbilo, jo? Černobílá práce. Čau. Stop. Kdyby se netrefil, já bych nemohl. Zabijem si ty hlavojáky a končíme. Já musím dát ještě na půjde, jo, tak. Když je těch kapitánů je tolik. Tak, vedla. Kdyby na kapitána spalil ten jeho meč, on by umřel. Obral jsem ho bez toho kapitána? Jo. Vždy vidíte se jako salátka. Teda jako štěňátka. Sezrem mu to. Takže já doufám, že jsem viděl, ale to už jsem říkal, takže čau. Čus. Čus. Aj, já, chodus. Čus.